Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká Marilyna Mansona a jeho alba Mechanical Animals. Dneska chci rozebrat píseň Rock is Dead, neboli Rock je mrtvý. A tato písnička, asi o tom víte, byla na soundtracku Matrixu. Byl jsem z toho docela nadšený, dokonce i na pokračování Matrix Reloaded, tak byla jedna písnička od Mansona, ta byla zase z Grotesky. A myslím si, že Mansonovo album, zvlášť tohleto tedy, Mechanical Animals, se naprosto dokonale hodí k tématu Matrixu. Jo, vlastně je to Matrix akorát propracovaný trošku jiným způsobem. A ta písnička tedy je písničkou, která patří mezi písničky Omegy, neboli té zkažené drogové hvězdy. A ta Omega tady vlastně vypráví o tom světě, který je zdegenerovaný. On částečně Manson vypráví, jakoby v té Omeze, o našem světě. O tom, co se u nás děje. Ale samozřejmě používá k tomu nadsázky a všelijakých takových jakoby představ, jak by to mohlo dopadnout, když dál půjdeme tuhle tím směrem. A začíná to teda All Simple Monkeys with Alien Babies. Všichni jsou vlastně opičí matky s malinkýma mimozemšťánkama. Možná jste viděli ten klip, který se týká jiné písničky z Mansonova alba, a tam taky vlastně těhotná žena má místo břicha, tam má televizi, ve které je vidět to mrtvé, to prostě nenarozené dítě. A tenhle ten nápad vůbec to, že jsme vlastně křiženinou nějakých opic a mimozemšťanů, ten se samozřejmě promítá i do tohohle alba. Jo, toho, kam to dál půjde, když budeme dál vesmírní a zároveň to, když budeme víc a víc primitivní, neboli těmi zvířecími opicemi. On Manson to téma opět používá hlavně na tom albu Hollywood, takže k tomu se dostaneme až tam. Amfetaminy pro chlapce a krucifixy pro dívky. To mi přijde docela dobrý, takový vtipný, jakože holky mají být slušný a chlapy mají být jako ty nadřený a ty agresivní a kdo ví co. Sampled and soulless, jo, prostě jako sample jednotlivý a úplně bez duše vlastně. Jenom takový výrobek každý z nás. Worldwide, po širokém světě, už to bude ten unifikovaný jeden světový stát v té budoucnosti. Real wept, všichni napojeni reálně, asi už budou v té době mít prostě do hlavy takový to, ten konektor, aby jsme se mohli ocitnout v tom světě. You sell all the living for more safer dead. A prodáváme všechny živý, aby jsme měli jistější smrt. Jo, neboli to, že nás ta technika pomalinko zabíjí a vlastně bere nám tu duši, když ji propadneme. Anything to belong. Dáme cokoliv vlastně, aby jsme někomu mohli patřit. Jo. Lidé už budou chtít jenom něco cítit v budoucnosti. A říká v tom refrénu, rock je mrtvější než mrtví. Jo? Nebo mrtvější než ti, kteří už jsou mrtví. Takže to slovo mrtví buď s tvrdým nebo s měkkým. Že jo? Šok. Všechno je jenom v tvý hlavě, stejně ve výsledku. To je ta myšlenka Matrixu, že jo, vlastně i. Tvůj sex a tvoje drogy a všechny tyhle ty věci, čím tě to je jediné, čím nás krmí, jo, aby jsme vlastně zapomněli na tyhle věci. Tenhle systém je vlastně zbudovaný a to je to, na co Manson tady kritizuje. Lidé vybudovali tenhle umělej systém, ve kterém jsou drogy zakázané a sex je z hlediska náboženství prostě jakože hrozně utlačovaný. A museli jsme vynaložit hodně sil, aby jsme se z tohohle útlaku náboženského osvobodili. A ve spoustě kulturách to ještě stále není. A přitom vlastně záměrně ten systém tohleto dělá, protože nám jako nějaký drogy dává takhle po troškách to, co nám vlastně sám sebral. Jo? Je to vlastně jejich záměr. Amerika nestojí o to, že, aby přestal boj s drogama. Například. Protože oni to potřebují, že jo, ten rozpor, ten konflikt, oni to nechtějí legalizovat a tak dále a tak dále. Takže to je všechno problém. A on tuhle tu celou myšlenku té degenerace toho, v jaké reality show jsme se ocitli vlastně, což teda zvolení Trumpa je vlastně dobrou ukázkou toho a myslím si, že se k tomu dostaneme na tom Mansonovo posledním albu. A určitě i na těch, kteří teďka přijdou, což se docela těším. Tak on tady říká, Bůh je v televizi. Neboli naráží na to, on vlastně formuje výborně myšlenku, kterou kdysi hodně propagoval a to na albu Portrét americký rodinky. To je vlastně album, který jsem vůbec nějak jako nekomentoval zatím moc. A to bylo před Antikristem. A tam hodně se zaměřoval na televizi, vlastně na tom bukletu je i rodinka s televizí. A Manson jasně ukazuje, jak určitá generace, těch našich rodičů, jestli si to uvědomujete,
tak byli fakt závislí na televizi a prostě na informacích z televize a televizních zprávách a seriálech a takhle. My jsme v tom trošku vyrůstali, ale my jsme naštěstí už generace těch internetových dětí, který mají svobodu trošku vybírat si tedy, co chceme aspoň na tom telefonu, a ne, že nám nějaký program něco jako sosá, my si vybíráme z tří programu a koukáme na jakoukoliv stražku, kterou nám tam pustí. To, co je nejméně nepříjemný. Jo. A ten text vlastně už jenom pokračuje tady tý písničky celý. Jsme tak plní naděje a tak plní sraček. Jo, protože tady mluví o tom, že vlastně tisíc matek se někde modlí za to všechno. Vlastně ty matky, naše matky dost často byly třeba dřív kort v zajetí takové té televizní reality. A některé matky stále jsou, některé nejsou. Já, moje milovaná maminka už není. A mám z toho hroznou radost. Ale taky, prostě každý z nás určitě to zažívá, že v těch 90. letech kort, tak jsme byli všichni ovládáni a pak ještě po roce 2000, prostě tou televizní realitou. A ne každý se dokázal vzdát televize. Já myslím, že tohle je hodně něco, o čem tahle píseň paradoxně je. A je to možná i takový vybídnutí k vám jako fanouškům. Já si myslím, že kdybychom to vzali statisticky, jak většina z vás, asi co sledujete tohle video, tak nepoužíváte televizi tak, že byste si pouštěli jako televizní programy asi. Spíš tam pustíte něco, když jako chcete, promítáte si tam nějaký na USBčku, si tam pustíte film. Ale myslím, že většina z vás prostě o hodně víc času tráví na internetu. Prostě jednoduše tam, kde si sám může vybírat a ne, že si něco pouští. Když to ty staré generace, někteří rodiče, a zvláště prarodiče, ti jsou prostě závislí, že jo, jenom na té televizi a na maximálně rádiu ještě, což je jako takový jiný médium. A myslím si, že pokud jste fanoušci tohoto alba, což je možná zvláštní takováhle výzva ode mě, ale myslím si, že pokud máte rádi tohle album a ty myšlenky, tak byste se měli snažit je uplatnit v praxi. A zkuste i vy ve svém okolí třeba nenápadně naznačit těm lidem, kteří jsou v zajetí takový té televizní reality, že existuje jiná realita. Mnohem širší spektrum názorů, než to, co jim cpou v té televizi. A to je asi tak nějak všechno, co chci k téhle písničce říct. Mám ji fakt rád. Neposlouchám ji úplně často, protože ji mám fakt hrozně oposlouchanou z minulosti, díky tomu, že to byl ten soundtrack. Takže ji vlastně málo kdy si jako ji přímo pustím, tuhle píseň. Když poslouchám celý album, tak mi tam samozřejmě naskočí. Ale když už si ji pustím někdy jednou za dlouhý čas a vžiju se do ní, tak je fakt výborná. Má výborný drive a je to prostě pecka. Jsem dost rád, že tato písnička se vlastně stala takovým milníkem taky pro Mansona, protože se stal hodně známým a slavným, nejenom díky tomu, že to bylo v Matrixu, ale celkově prostě bylo to všude v rádiích. A lidi viděli, že umí dělat i takovou jinou hudbu, než na kterou asi oni byli zvyklí, když tahle písnička je docela tvrdá docela. Yeah, I didn't see it in the secret.